Ahoj, jsem Maki a vítám jsme se dalšího videjka tady s Vendou. Čus. Dneska tady mám zase Ven Maki Obby, kdy tady budeme mít zase určitě nějaký story ohledně toho, že jdeme do rybího světa. Ne, že ne, jako rybí světy, nebo jako obecně, já nevím, jak to jinak nazvat, jo. Akvárium prostě. Akvárium, tak, jako... no, já pořád, rybí svět, co to? To bylo první, jak tamhle vidím rybí park. Chápu. Tak akvárium, tak je to, jako je musí se nechat, že to strašně hezký, jo, když jako, že jsou ty akvária úplně obří a tak. A já se těším hlavně tady na to story. Jo, já taky právě. Protože no. Tady máme i řízka. Je to teda od Niky, takže děkujeme. Je to už nějakou dobu, ale to vůbec nevadí. Takže jdem si přečíst naše tady dialogy. Ano. Markéta s Václavem jdou první, tak úplně jo. Rázně. Markéta s Václavem. Asi. Přebek, dám ti 100 krč a ty mě pustíš. No na jednu stranu nechci říkat, ale 100 krč v dnešní době možná ani vstup, ani už jako je málo. No. Asi už jako jo. Pak tady máme říct, já se tam dostanu i zadarmo. Jak už tam přesto přelejzat, jo. Top. A pak tady máme ještě teda Radekla, já chcem dovnútra. Hej, dobrý, že tam je slovenština přesně. A tady máme ještě holky. Ano. A já říct, hej, já to obejdu a nevšimne si mě, okej. Okay? A pak tam máme kluky, já jdu s tebou a jedi. Dobrý, pak je ještě Diana, ta říká, že pust mě tam a Barča tady leze ze zhora, já jsem ninja. A jo, ježišmá, tak toho jsem se ani nevšimla. Cool. Dobrý, tak my se do toho jdeme teda vrhnout, jdeme jako první. Čiž na to? Checkpointy jsou ta ryba. Pandky. O, štěkla úplně, jo. Dokonce okay. I kamerový systém tady. Maky. Ty jsi nějak vlezl do kytky. Jsi si nějak sedl? Yeah. Já jsem něco rozbila. Já se nemůžu hejbat, počkej, reset charakter. Proč jsem se seknul do zdi? To nevím. A, mám klíč. Kde byl? Tady, přesně tam. Já tam nemám. Tak asi stačí jenom jeden? Počkej, tak já... Já ho měla v kytkách. No já hlavně nechci říkat, ale já najednou... Ty dveře mám jak kdyby zavřený. A nemůžeš jít jakoby směrem tam, kam jsem já šla? No nemůžu. Počkej, já si otevřu dveře a chcípnu. Takže se sem portnu znovu. Dobře, tak já mám asi menší buk. No, co mám teď dělat? To nevím, my jdeme dál. Ne, no dobře, tak já se odpojím, připojím znovu. Máme tady nějakou vesničku. Holce tady jako nesmíme teda zabít. Zajímavý, jak to je jako... pískový, nebo jako je to jako méně klasický, jako cihličky, ne cihly, ale cihličky, chápeme se. Ale kulek se je to do různých barev, jako od žlutý po červenou a tady to máme od klasického hnědýho po zelenou a takovou taky znova do žlutá, okej. Okay. Se zvědavá, co bude, až se dostaneme jakoby nakonec, protože doufám, že tam nebude najít klíč, protože to bych byla fakt... Oh, ne, jsi v akváriu, mezi bílejma žralokama. Zajímavý. A jsou tady sami, jakože žádný rybíní tady nejsou asi očividně už sežrali, vůbec bych se tomu nedivila. Hele, já nechci nic říkat, ale já se fakt asi nikam nedostanu. To nevadí, Vendo, já si to užívám. Připojil znova a prostě nic. Nic tu nemám, no, mám to furt stále zabugovaný, mám furt tady normálně před těma dveřmama. Mám úplně tu, dobře, jako tak já ti budu říkat, kam jsem se došla, jo. Prošla jsem akvárium se žralokama a dostávám se do akvária, kde jsou želvy vodní, želva vodní, ještě bych strašně chtěla vidět někdy naživo, mně se strašně želvy vodní jako líbí, ohledně nema a obecně je to strašně jako hezký zvířátko, mi přijde, jako želvy jsou obecně jako hezký, jo. A já tady budu muset jako projít těma vodopádama, jako najít správný vodopád, ok, tak tu ježiš má těch tam je, abych si to vůbec zapamatovala, takže první je vlevo, pak budu znovu vlevo. Tak půjdu vpravo úplně. Dobře, já půjdu ještě jednou vpravo. Doprče se to už nevyšlo. Škoda, že tady není víc rybiček, takhle jako v tom akváriu, když už jsme tady, že tady máme jenom želvy a tady máme, nevím co to je. Teďka půjdeme třeba vprostřed. A teďka půjdeme, já nevím, kudy mám jít, jdem do prostředka. Doprče, prostředí to taky nebylo. Tak ještě jednou. Jinak si říkám, Maki, nechceš mi to sdílet na Discordu, abych aspoň věděl, co jo, tam děláš? To bych mohla, víš, jo, lidi, já budu hodná, já ti to budu sdílet, jo. Já tam prostě nemůžu dělat vůbec nic. A nevím, no, tak tady máme krásný vodopád, jo, tady máš želvu, vidíš to, tady je želvička. A to je jako všechno, jo, takový jako samotinky, želvičky. Prostě vyber správný tobogán. Ne, to není vodopád, tobogán, to je vodopád. No. Jo, máme to. Asi už ty zase nějakého aquaparku, když říkám, že to je tobogán.
Jo, pravda. Tady budeme chodit po rybičkách, takže tady máme klasického kapra, nebo cejna, nebo nevím co. Jenom máme chudák. Nemo. Ten Nemo chudák, jak je placatej. Jo, to je pravda. To jsou takový placičky, však jako na pokraj smrti. Tady máme, nevím, co to je za Nemo, dokonce i tady máme medúzy, nevím proč, ale vždycky mám, jakože mám pocit říct, místo medúza říct jellyfishka, myslím si, že se to asi používá víc než medúza, takže většinou asi my Češi na to zapomínáme pak říkat tomu medúza. No, jellyfishka v angličtině, no. No právě, a že většinou mám nutkání právě to říct v angličtině než v češtině a vždycky pak já sakra, jak se to zvíře jmenuje. Nebo ten slis, že jo, nebo jak prostě to. Jak se to jmenuje? Ale jako jo, mám to hodně se zvířatama občas. A tak dobrý, zvládneme to, jdeme tady dolů a tady si můžu teda vybrat cestu. Co tam je cesta, no, pro mě a pro tebe, no. Tak ty běž k sobě, no já bohužel se nepodívám na nic, protože mě to furt neustále nejde, no. Bohužel, mám tady teda checkpoint. Budeme, Maki, tady máš kód pro Vendu. To si děláš srandu, že tím pádem ty potřebuješ klíč nebo kód ještě ode mě. Ne, počkej, já to se tam dostanu. I jo, ty si to najdeš takhle. No tak počkej, tak proskákej ke mně. 2, 4, je pravda, taky bych mohla udělat, že? Jednoduchý, pohoda. Mám blbej dojem, že budeš muset se dojít ještě až na konec, ale uvidíš, jo, no. Jo, a já mám, no určitě jo, 7-4, to si teda někam napíšu časem, že jo. 7-4. Mám já a dva otazníky a Venda má na konci vepředu dva otazníky a dál nevím. Já mám jako že ještě, pojď se nakonec až tohodle, jak tam musíš jít ještě zpátky. No, jako jsem? No tam jestli na konci něco nejí, o to no, jde, no. Určitě jo, no tak jakože mohla bych zkoušet čísla, což jinak jako bych jako zkoušela si čísla, jo, to je víc takový pravděpodobný. 7-4, co je spojený u nás 7-4, nevím, ale řekla bych, že možná tady, abych neměla náhodou kód ještě provedu, než pro sebe. Pro sebe, podle... bych to musela ještě rozkákat, jo? No, právě, uvidíš. Teda je to fakt dlouhý, taky nekonečný, já nekoukám teda dopředu, ale... Je to hrozně dlouhý, takže myslím si, že pokud to budu skákat i znova na druhou stranu, tak ha. Ti jebne, chápu. Co tam je za tím? Ne! To se nedozvíme. Dobře, zkus ten kód, zkus je spojit dohromady. Jo, dobře. 7435, jo. No, tak ti to nefunguje. Tak upaluj dozadu. No, pravděpodobně jsme asi našli kód ne pro mě, ale pro Vendu, protože sice je modrý, tak nám to jako řeklo, že by to asi mohl být kód pro mě, ale zase to byly první dvě čísla, a ne poslední dvě čísla. Já myslím, že my zrovna hledáme ty druhý dvě čísla, což je strašně naprost, takže mi říkáte, že já ještě budu skákat prostě na tu druhou stranu k Vendovi. To mi asi hrátne, takže asi vidím to tak, že nepůjdu do sekce Maky, ale půjdu do sekce Vendy. Protože mi to dalo opravdu velmi, velmi velkou, počkej, tak zkusíme 9-2, jo, takže dáme 7-4-9-2, což si myslím, že asi fungovat nebude. No, tady to nepůjde, já bych řekl, že prostě zkus to dát u mě, tam ten kód. No, teď já si píšu těch 35, to by musela psát propiska. Znáte to taky takový to, když máte všude propisky a většina z nich jako nepíše? Já velice dobře. Tak, jdem to teda zkusit k Vendovi, tady to obskáčem z nás znova. A dáme teda kód 9235. Je to ono. Dobrý. Takže Venda... To měl jít asi doprava. No, ano, to je vidět, přece. Ne, ono to je... Aha, musím takhle opatrně. Ježiš, Maria, mě z toho rábne. Proč to musím prožívat jenom já, ty úplně ní. To je noční můra, to nikdo nechce hrát sám. Hele, jednoduše ti ale řeknu, nejsem jediný, kdo tady má ten problém, že nemůžeme pokračovat dál, protože všichni, co se teďko napojili, jakoby a chtějí jít po tobě, tak prostě ani jednomu to tady nejde. Ten klíč tady prostě není, jo? Tak to je jednoduše, je to rozbitý, já ho prostě sebrala ano. A už vlastně byl... A ty dveře jsou zapečetěný, má před těma dveřma je obří obdélník, přes který se z toho dostat nemůžeš. Dobře. Nechápu. Ježiš, Marhoně, tady jsou troly, no to mě ještě... Ale jako vypadá to strašně kouzelně. Jo, to jo, ale úplně, proč to prožívám sama? Hele, já jsem na začátku, dobře, tak dáme reset, že jo. Budeme takhle, jo, velice jako opatrně. To vidím, jak jsi opatrná. Velice opatrně. Takže tady to přeskočíme, tak to vezmeme takhle rovně. Dobře. Dobře. Teďka doprava. Teďka rovně.
nemám ráda svoje ruce. A už tam byla fakt skoro na konci, ale. Ha? Ne, já to vím. No tak to ne, jako. Já jí tam viděla, že jsem se toho dotkla, ale sakra. Dobrý, byli jsme už na konci, už víme, nevíme, prostě chodit prostředkem. Jako, je hezký, že tam, že prostě umírám. Já si to vůbec neužívám. Užívala bych si to, jenom kdyby tady ještě byl Venda, jo, což on není, takže to prostě odnášek. Takže kdyby si užívala hlavně to, že já bych tady rageoval, chápu. Přesně tak. No. Jak ona vždycky zvedne ty ruce. Jo, máš to. Oh, je to dobré. Krása, máme tady teda kvíz. Jaké oby jsem pro vás postavila jako první? Ježíš, já myslím, že lesní. Taky typu lesní. Dobře, lesní to nebylo. Tak květinové. Tak to květinové. No, to bude určitě. Jaké jsou moje oblíbené, jak to mám sakra vědět? Oranžová, růžová, oranžová, zelená. Tak něco vem. Oranžová, žlutá třeba. Dobře, tak to ne. Ne. Teda to byla červená, žlutá, ale to nevadí. Tak oranžová, růžová. Dobře, tak je to oranžová, zelená. Dobře, že si to stejně pamatovat nebudu. Kam polet... Jak to mám sakra vědět? Do Tunisu třeba. Jo, dobrý. Dobré. Jakou mám barvu? Dáme hnědou. Jak to mám vědět, já nejsem ty vogo vědma. Dáme klasiku, většina lidí mají hnědý, takže dáme hnědý. Jo, je to tam, dobré. Krása, jdeme dál. Tady už bychom měli být teda s Vendou. Já chci říct, že se mi líbí ta voda, to je hezká. To je hezký, to je pravda, aspoň, že mě nezabije. Tady máme mít s Vendou. Vendovi bych nechala červenou. Kamaro? No tak si vem tam, to máš spavnutý. Ha, čekaj. Ježišmarja. A tady máme žralok, respektive jejich ploutva. Ty vrchní, jo? A já jako to mám jako... Vidím tady cestu jako takhle, jo? Ale tak je to celku obtížné. Ale ještě jak je to zbarvený od tý červený, ne? No, jak tam, že tam je krev všude asi. Pravděpodobně. Už, a vidíte to, tudy to vezmem, krása, klesa to, přesně tak. Jako držím dvojitý V furt, jo, ale ty kormidla moc jako neumějí zabrat pořádně, což jako chvilku to prostě potrvá, ale vypadá to nadějně. Tady bychom to vzali tudy, tady je celkem dost velké místo a jo, vypadá to, že jsme teda na konci, takže super. Že jsme teda na konci. A teď kdyby se tady ještě objevil kraken. Ježiš, to zase ne. Žraloci je úplně stačej. Takže jsme na konci. Krása, jdem se tady přijít. Dřepuju pět... ne, já dřepovat nebudu. Jsi pomalej, pojď tím zadkem. Jo, tohle je krásný přístup. Já dřepovat nebudu, mám 23 smrti sice. Takhle to řeknu. Kdybych se dostal nakonec až já a vlastně i všichni ostatní, protože ne, že ne, teďko tady v té lokaci, kde jsem já přestal, tak tady 2, 4, 6, 7 lidí tady čeká na to, než se otevřou dveře a objeví se tady ten podělaný klíč. Takže kdybychom se tam dostali všichni, tak bychom dřepovali. Užel, když je to rozbitý, tak ne. Já dřepovat nebudu, zase opět nemám kalhoty. Někdo psal do komentářů kalhotky, kalhotky mám, jo, nemám kalhoty, já nosím jenom dlouhý trika, jak je takhle teplo, nenosím prostě třeba karaťasy, šatky, tepláky, cokoliv, takže mám dlouhý trika a dřepovat prostě nebudu. Teďka mám teda košily, takže to ještě kratší a sorry, je to výmluva, ale zároveň je to pravdivá výmluva, takže tak a navíc nebudu to dřepovat sama, jo. A jinak, co tady máme dál? Hele, mám pocit, že je čas dělat kliky, dřepy, takže se domluvte, kdo bude dělat, takže hop, hop, vzoru do cvičení. Jo, ještě a... tak, jo, no tak to ne, jako. Jako, nechci říkat, myslím si, že jsme včera cvičili dost a dost, když jsme stavili skříň, takže takhle. To je pravda, my jsme stavili minule, teda včera, takže to, třeba příště, až budu oblečená, takže tak na podzim, možná. Takže tak, doufám, že se vám to líbilo, nevadí, že to byl bug, třeba do příště to jenom zkusit, jestli všechno funguje, ale já jsem si to užila, my se uvidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Čus.